Tendent, který uvedl titulek, bylo opravdu velmi rušno jak před halou, tak uvnitř. Turnaje v karate již v místní sportovní hale proběhly několikrát, ale mistrovství České republiky se zde konalo poprvé. Mezi závodníky se mluvilo česky i polsky a když pořadatelé uzavřeli startovní listinu, bylo možné na ní napočítat dohromady 136 karatistů z 19 sportovních klubů z Česka a z Polska. Před nimi pak byla dlouhá šňůra zápasů v kategoriích od nejmladších až po zkušené matadory, a to mezi muži i ženami. Uspořádat takovýto turnaj není věru jednoduchá věc. Do přípravy byli zapojeni všichni členové místního oddílu karate při Tatranu Hostinné. Ti zajistili také potřebný lékařský dohled. Organizace turnaje byla výborná. Jednoznačně se tu projevily zkušenosti s pořádáním například krkonošských pohárů v karate. Před oficiálním začátkem někteří závodníci trénovali, někteří jen tak mezi sebou diskutovali a někteří si prohlíželi medaile a ceny připravené pro oficiální vyhlášení vítězů, ke kterému ovšem dojde až na samém konci turnaje. Velice vhod a k chuti všem hostům pak přišlo nabízené občerstvení. U jedné ze stěn haly pak bylo možné si vyzkoušet různé tělocvičné nářadí a také všelijaké posilující stroje. Největší zájem ze všech pak budil jistě tento cyklotrenažér. Z nejrůznějších dostupných map, třeba i těch internetových, bylo možné simulovat jízdu téměř odkudkoliv kamkoliv. Tady se třeba jede po silnici někde v Jihoafrické republice, což se dá docela dobře poznat podle jízdy na levé straně vozovky. Turnaj se však pomalu chystá k zahájení. Na ploše haly je sice stále ještě ruch jak v Babylonu, ale slavnostní úvod je již na spadnutí. Vážení sportovci, vážení trenéři, vážení sportovní přátelé, dovolte, abych vás přivítal jménem Českého svazu karate Kyokušinkai a domácího dílu Tatranu Hostinné na čtvrtém otevřeném mistrovství České republiky v Kyokušinkai karate. Ředitel turnaje Petr Kessner z pořádajícího oddílu na úvod přivítal závodníky, pozdravil publikum a představil hlavního rozhodčího, kterým byl Jan Soukup. Poté představil také jednotlivé týmy. Slavnostním slibem závodníka byl úvodní ceremoniál dokončen a na řadu přišly boje v nejmladších kategoriích. Budeme bojovat čestně a podle pravidel Kyokušin karate. Hostinem 27. dubna 2014. Zástupce závodníků Marek Vráček. Tak tohle ještě není první mladý karatista, ale brzy jistě bude, protože je to ratolest hlavního rozhodčího. A je vidět, že se na tatami cítí jako doma.
U nejmladších závodníků je dbáno na maximální bezpečnost a tak se používají nejrůznější ochranné pomůcky. Jak sami vidíte, bojový duch sídlí již v těch nejmenších karatistech. Tady třeba bojuje domácí Michal Roštenský v Bílé přilbě. Šimon Bílá. Pojďme pozdravit první statečné závodníky, kteří už bojují na tatami. Vít Linhard. Nastupuje Jedlička Vít. Červená šerpa a Švarc André, bílá šerpa. Tatami číslo dvě, tatami číslo dvě. Na tatami číslo jedna zvítězil domácí závodník Míša Rašenský, rozhodnutím rozhodčím. Tak, na zápase číslo dvě nastupuje Jedlička Vít proti André Švarcovi. V tomhle utkání tedy Michal Roštejnský zvítězil. Turnaj však pokračoval dalšími zápasy. Připraví se Kolář Jan a Pospíšil Jan. Pokud proti sobě bojovali nejmladší závodníci, lékař turnaje doktor Erlebach mnoho práce neměl. Jakmile však nastoupili starší kategorie, začalo se jiskřit. Kyokušinka i karate je plnokontaktní sport a o nějaký ten drobný úraz není nouze. Naštěstí však většina z nich byla jen lehčího charakteru. Byl bych však nerád, aby to vypadalo, že každý zápas v Kyokushin karate končí úrazem. To vůbec ne. V hostinném byly k vidění nádherné souboje třeba mezi ženami. Thank you.
Nejvíce soubojů však proběhlo v mužské kategorii. A tak k vidění bylo také nejrychlejší KO turnaje, kterého za 3 sekundy dosáhl Vojtěch Zmija nad Markem Pouchlým. Ale diváci také mohli osobně poznat legendu polského ženského karate Agnieszku Sipienovou, která je trojnásobnou mistryní světa v Kyokushin karate a doma má ještě hromadu dalších medailí, včetně 14 zlatých z mistrovství Evropy. Boje však pokračovaly až do posledního finálového duelu nejvyšší kategorie. Po posledním souboji pak již nezbylo, než připravit diplomy a závěrečný ceremoniál. Že jste sem přijeli, že jste se zúčastnili těchto závodů. Závody proběhly podle pravidel sportu, nedošlo k nějakým vážnějším zraněním. Doufám, že jste si všichni ze zápase, samozřejmě někdo vyhrál, někdo prohrál, ale takový je život. Doufám, že vás to trošku pozbudí v té další kariéře a budete dál trénovat a uvidíme se na dalších turnajích pořádaných, jak tady, tak v Polsku nebo několik jinde, kde se setkáme. Závěrečné vyhlášení vítězů se týkalo velkého množství kategorií a tak pro zjednodušení uveďme jen vítěze těch nejvyšších od 4. k výše. Tituly mistrů České republiky pro rok 2014 v těchto kategoriích získali Jana Soukupová, Tereza Loskotová, a David Kratochvíl, všichni Kakutogi Academy Praha. Marek Pouchlý, KK Brno. Vojtěch Zmija, KK Wroclaw. Dalšími mistry se pak ještě stali William Gago z KK Brno, Marcin Krupa z KK Dželžoňov a Radek Okrajek z KK Vltavík. Tak zase někdy naviděnou na Kyokushin karate. A proč ne právě v Hostinném?